Posloucháte podcast vlastním tempem. vlastním tempem. Podcast pro všechny, kteří žijí ve svém rytmu. Od mikrofonu vás zdraví Iva a Přemek. Tenhle podcast vznikl i díky podpoře PilarPerformance.eu Na jejich webu si můžete například zakoupit vitamin B, který vám dodá energii na celý den s kódem Vlastním tempem. Bez, Bez mezery budete mít i dodatečnou slevu na váš první nákup. Děkujeme. A děkujeme také našim fanouškům a komunitě na Buy Me Coffee, kde nám stále posíláte baterky a skvělé vzkazy. Ivčo, čím aktuálně žiješ? Já aktuálně žiju... Já to vím, trenérskou licencí třídy jedna. Ano, taky by se to tak dalo říct, po roce a půl mám hotovo, mám konečně to lejstro, jak jsem tady několikrát zmiňovala, že potřebuji vždycky to potvrzení, že... Nejenom, že to umím, ale že to i vím. A... Že můžeš dávat nevyžádaný rady? No tentokrát můžu dávat i ty vyžádané, protože už můžu i fakturovat. To znamená, že pokud někdo má zájem třeba z našich posluchačů o tvé trenérské uh, rady a zkušenosti, tak si schopná už vlastně oficiálně ho trénovat. Ano. A tím to tě neprodávám vůbec. Ne. <laughs> Přemku, tobě skončili běhej lesy, začíná ti postupně zimní příprava, začínáš cestovat, ale mě to nedá nezeptat se tě na tvůj běžný pražský život. A tak, jak máme připravené pro našeho dnešního hosta závěrečné otázky na nějaké její nej, tak co jsou tvoje nej, když se třeba budeme bavit o tvém posledním týdnu, nej třeba film, seriál, kniha, co bys nám doporučil? Ty bláho, tak teď jsi mě teda trošku zaskočila, protože neřekl bych, že úplně nej, ale je pravda, že jsme teďka díky času a díky babičce jsme mohli vyrazit do kina. Měli jsme hlídání a byli jsme na filmu Jirky Mádla Vlny. Mm -hmm. Dobré odpoledne, milí posluchači na vlnách Československého rozhlasu, vás vítá Milan Vajner. My v redakci Mezinárodního života věříme, že vy, naši posluchači, posluchači jakéhokoliv věku, pokud nás teď někdo poslouchá, kdo to ještě neviděl a v kině nebyl, tak to je jeden z těch zásadních filmů a myslím si, že by se měl promítat normálně v rámci výuky ve školách, ať už základních, středních, všude. Protože si myslím, že jednak je skvěle natočený, skvěle zpracovaný, skvělá muzika a tak dále, ale ta pointa toho filmu je pro mě osobně velmi silná a myslím si, že to dneska patří k tomu, co by opravdu člověk, který se narodil v Československu, ale i v České republice, měl vidět. Potom se jenom podepíšu, já jsem na vlnách byla asi před měsícem a odcházel jsem úplně se stejným pocitem, takže, takže jednoznačně jo. No a ještě jedna věc vlastně, e, začala aktuálně show, a neříkám záměrně reality show, protože to není reality show z mýho pohledu, ale sleduju teďka z zráce a docela mě to baví. Fakt? Dokonce jsem si pustil k tomu i podcast s Vojtou a s Markusem Krugem a rozebírali tam, jak se natáčelo, rozebírali první díl. Je to zajímavá sonda a baví mě to. Já jsem na to teda jenom viděla u poutávky a viděla jsem, pustila jsem si kousek přesně toho podcastu Vojty s Markusem, když u toho by se dalo usínat, prostě uhlasu ty kotka, podle mě to je jenom takové jako... No a to teprve počkej, až uvidíš, jako jaký vlastně charismatický hradní pán je přímo v, třeba hnedka v té první epizodě. No to já nevím, jestli chci, protože já se, já už jsem si prostě zrušila Netflix, já jsem zrušila všechno, protože pak u toho trávím spoustu času a smutná věc je, že já jsem si uvědomila, že letos jsem nepřečetla pořádně jedinou knihu, že já když tak, tak poslouchám a teď jsem říká, kdy jinde začít, než teď na podzim, kde je přesně takovéto období, že takovéto Instagramové, si to o, kafe nebo ten horký čaj, zachumlaj se do té deky a čteš si. Takže já jsem všechno tady teď to doma zrušila. Nechci si koukat znova na zrádce, aby jsme se nevrátili jako do Survivora na jaře. A to počkej, to máme tež, ještě jedno takový guilty pleasure a to je Československo má talent, to sleduju s Elí. A okay. tato to úplně miluje, protože tam je hlásí, kdo tam byl a nebyl, jezdí v pátek k babičce a koukají se na to spolu, tak hmm. to mají takový jako opravdu guilty pleasure, my to potom musíme sledovat třeba v sobotu nebo v neděli za záznamu, nebo si pouštět jednotlivý vystupující, to jí hrozně baví a vnímá to jako, jako vlastně takovou inspiraci. No posluchači, dejte nám vědět vaše typy na nějaké podzimní sledování nebo čtení, určitě se rádně necháme inspirovat. Je pravda, že teď ten, to období podzimu vybízí k tomu a vlastně začínají tyhle ty velké série, ať už to je Československo má talent, nevím, jestli to bude Superstar nebo Stardance, ale vlastně se na to těším. Stardance bude taky, no. Myslím, že teď za dva, za tři týdny něco takového jsem viděla reklamu na to. No dobře, pojďme k našemu dnešnímu hostovi hostce. Já se hrozně těším, protože naším dnešním hostem je olympijská medailistka. Dvojnásobná vítězka Wimbledonu 2019 a 2023. Trojnásobná vítězka Fed Cupu. Toho času světová jednička ve čtyřhře. Tenistka s neskutečně dlouhou, více než 20 letou kariérou. Finisherka letošního City Triathlonu. A taky aktuálně dvojnásobná maminka. Naším dnešním hostem je Bára Strýcová. Ahoj. Ahoj, ahoj. Než ti položíme takovou tu klasickou otázku, kterou si podle mě ještě nikdy v životě neslyšela, jak si začínala s tenisem a my víme, že na zdi, <laughs> tak se tě nemůžeme nezeptat na aktuální téma a to té je Olympiáda v Paříži. Sledovala jsi? Sledovala jsem docela dost uh, a nejenom tenis. Musím říct teda takhle, že ten tenis mě vlastně na té Olympiádě tentokrát úplně moc nebavil. Byla jsem hrozně zažraná do atletiky a do plavání. To mě jako bralo Hrozně, ale ten tenis byl takovej pro mě teď úplně jako Vážně? No, to. nevím, proč, uh, prostě ta, jako jak ten tenis asi mám pořád a koukám na něj hodně často, tak uh, prostě tam byly ty jiné spoty, které mě bavily mnohem víc, třeba šerm tak třeba ten, jako já jsem u toho byla úplně jako v sedmém nebi a to bylo nádherný, nádherný. My jsme byli s dětma v tom, v, tom, v té olympijské vesnici a vyzkoušeli si všechny ty sporty a šerm jednoznačně vyhrál a dokonce Elita starší dcera moje osmiletá přišla a říká, tetínku, kde se v Praze šermuje? No. Protože oni to měli strašně hezky zpracovaný tam. Strašně hezky a ta atmosféra, že jo, kde šermovali, to bylo nádherný. No. A v tom je ta olympiáda fenomenální, protože já si pamatuju, když vyhrál Lukáš Krpálek první zlatou olympijskou medaili, tak byly plný tělocvičny a teďka zase budou plný tělo šermu. Každopádně tenis dlouhodobě patří k těm nejúspěšnějším sportům. Od Londýna pravidelně jste vozili ty nejvyšší cené kovy z olympijských her. V čem to je? V čem je kouzlo toho tenisu? No, to je stejná otázka, jako když se mi dá, proč, proč, jsou tenistky lepší než tenisti český. Ale já nevím, jako v čem je to kouzlo. Každopádně já můžu mluvit za sebe, já jsem byla v Aténách a v Riu. A když jsme přijeli jako ta česká tenisová uh, grupa tenistů do té vesnice, tak všichni jako se nás trošku, měla jsem pocit, a arrogantní tenisti přijeli, jako co jako, budou tady dělat a tohle. Ale pak jsme jim vlastně ukázali takový jako ten duch toho, že, že dokážeme být jako spolu taková parta a dokážeme se jako tak namotivovat, ale uh, proč ty medaily jako jsme nebo umíme sbírat, ti na to nedokážu odpovědět. Já jako já nevím, no. Tak já myslel z pohledu toho, jestli třeba ten tenis tady má fakt takovou tradici, tak širokou základnu, nebo máme tady tak dobrý trenéry, nebo v čem to je? Máme tady dobrou základnu a máme tady dobrý trenéry, to určitě jo, ale samozřejmě ten trenér ti nějakým způsobem tomu naučí a to, ale na tom kurtě pak si sám a rozhoduješ se sám a je jako neuvěřitelný, že generujeme tolik um, Novejch, furt mladých uh, holek, ale teď už i, i kluků, který prostě jsou v tě, v tom top tenise a, a hrajou jako skvěle. A je to jako furt, každý rok máme nový hráče a je, já nevím, jako proč, asi se motivujeme, že chtějí být stejně jako uh, nevím, Martina Navrátilová nebo třeba jako já, nebo jako třeba Petra Kvitová, ale prostě to asi motivuje a uh, ta motivace je prostě největší nejlepší takový duch do toho, aby si byl dobrý, no. My jsme v posledním bodu tě představili taky jako aktuálně dvojnásobnou maminku. Povedou ty kroky tvých dětí taky na tenisový kurty? Určitě povedou. Chci, aby se ten tenis jako naučili. já chci, aby ho hráli, aby si se mnou prostě dokázali zahrát. A Vincentovi jsou teprve tři roky, ale už jako by chodí dvakrát týdně na tenisové na tenisový hodiny, ale hrát jako chci, aby hráli. No. Já nevím, jestli to budou dělat profesionálně a jim řeknu jako k tomu svoje, ale e, i kdyby to dělali profesionálně, tak se zlobit nebudu. No, Mě to vlastně hrozně sympatický ta odpověď, protože většina těch e, lidí, který se na to ptáme, jako hmm. ať už tady v podcastu nebo, nebo v okolí, který mají e, za sebou nějakou sportovní kariéru, tak většinou velmi diplomaticky odpovídají, že no, asi ne a nevíme, a on si vybere a tak dále. Já jsem to měla tak, že mám starší sestru a ona krasobruslila a my jsme bydleli vedle jako tenisových kurtů a moje máma tam s ní chodila jako hrácem tam. A já jsem se vždycky přidávala ona 8 let starší. No a mě to chytlo jako samotnou hrozně. Já jsem pinkala furt na zdi a byli jsme tam, jako by měla jsem tam spoustu kamarádů, takže jsme vlastně trávili to dětství na těch tenisových kurtech a odmala mě to chytlo. Já jsem ten sport měla furt strašně ráda, že jste jako tam vlastně u toho sportu děláš, jako uděláš všechno sám a je to, co si jako nevyhraješ, nemáš a si tam na tom kurtě sám. No. A existovala někdy nějaká chvíle v momentu tvojí kariéry, kdy si prostě se na ten tenis těla vykašla a prostě tou nebo z to si asi třískla několikrát, ale Já, jo. Uh, jestli jsi prostě řekla třeba v mládí, v pubertě, že prostě na to kašle, že nebudeš, nebudeš, ten tenis dělat, nebo tam ta láska trvala celou dobu? Ne, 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 bylo tam spoustu momentů, kdy jsem si řekla, že skončím a ten největší moment byl, když kolem 20. roku jsem si říkala, že na to nemám, protože já jsem byla jako první na světě v juniorech a pak hnedka ten další rok jsem se dostala do padesátky VTA, což byl jako velikánský krok, ale pak se to nějak začalo jako hroutit a ty zápasy se nevyhrávaly tak lehce a vlastně se víc prohrávaly. Já jsem na to vůbec nebyla psychicky jako ready, protože přes jako z těch juniorů vstoupit do toho ženského tenisu jako není sranda, je to fakt jako složitý. Pak vás vlastně ty hráči poznávaj a poznají, jak hrajete, jak už, už, už ví, co, co na vás a je, bylo to jako složitý. Já jsem pak spadla hrozně na žebříčku a psychicky jsem to vůbec nedávala a říkala jsem si, že jestli to vůbec má cenu a přestala jsem vůbec věřit v sama sebe, což je jako v tenise úplně jako základ, když to nemáš, tak, tak je to jako fakt špatný. Takže to trvalo nějaký půl rok, rok a tam se to jako tak jako zlomilo, že jsem i začala trošku jinak trénovat, začala jsem se trošku jinak vnímat a, a pak nastal další moment, kdy jsem kolem toho 7, 20. roku. Už byla jako, jako unavená, jestli jako vlastně chci dál pokračovat, ale to nebylo tak strašně dlouhý, jako to bylo v tom 20. Já mám tady otázku od našich fanoušků mm -hmm. a ti se ptali, proč se v ženském tenise tak rychle mění jedničky, zatímco v mužském léta kraluje Novak Djokovič? Mm. Jestli na to dokážeš odpovědět? No, uh, úplně nedokážu, ale já, když jsem nebo hrála, tak uh, tam bylo strašně moc. Uh, samozřejmě, tam byla hodně Serena Williams, jenom, ale bylo tam hodně dobrých hráčů, jako 30 hráčů, se tam pořád měnili. Možná je to taky tím, že jsme ženy a prožíváme, máme hormony. Jo. A ten týden není, každý týden není stejný. proč okay. se tak významně teď díváte na mě, ale dobře. A prostě možná nedokážeme být tak stabilní, i když bych řekla třeba Savalenka nebo Sviatek, ty, ty, si myslím, že kamkoliv vědou na turnaj, tak tam hrál minimálně jakoby semifinále. ten Novak Děkovič, jako mluvíme o Novaku Děkovičovi, to je takový tak speciální tvor, že, že to je až neuvěřitelný, co on předvádí, ale ale úplně tě přesně na tu otázku vlastně nedokážu odpovědět, proč to tak je. I včera se tady tak dneska culím, protože uh... Jsem hrozně rád, že máme takhle skvělý hosta a je to přesně ten moment, ve kterém si uvědomuji, jak jsem rád, že natáčíme tyhle podcasty, protože můžu tady báře vlastně poděkovat za všechny ty emoce, které jsme měli jo, u televizních obrazovek, protože já jsem se to hrozně užil a hrozně mi bavil ten styl. Uh, a ty. A i když to řeknu blbě, i to, že jsi uměla prostě tou raketou hodit jo. nebo bouchnout, nebo zanadávat. Bylo mi to hrozně sympatický. Kdyby se teďka měla podívat zpátky do té své kariéry, co byl pro tebe ten nejsilnější nebo největší moment, tenisový sportovní? Asi můj první uh, vy, vyhraný. Tak takhle, když bych začala od junioru, tak moje první vyhraný Australian Open, to si pamatuju jako dneska, já jsem hrála proti Marii Šarapové a porazila jsem ji ve dvou setech a tam to bylo takový prostě pro mě, ty já na to možná mám i, i, i jako celou, celou moji kariéru, budu hrát ten tenis a chci to a, a třeba budu dobrá i jako v dospělech a tam jsem si tak jako, je to pravda, vyhrála jsem první svůj Grand Slam a byl jsem si za juniorech, ale je to strašně jako důležité, když se tohle povede, tak to byl takový ten první a pak v dospělých, to byl můj první vyhraný turnaj a potom když jsem se dostala do semifinále ve Wimbledonu v singlu. To, já jsem na to strašně dlouho čekala, byl to můj takový sen uh, uspět na tom, na tom Grand Slamu, na tom Wimbledonu, protože Wimbledon je pro mě taková srdcová záležitost, která je moje uh, baby s dědou tam žili a já, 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 prostě ten turnaj miluju. Já to prostě nedokážu popsat, proč, ale je to pro mě strašně důležitý turnaj. No a chtěla jsem na něm uspět vždycky a to se mi povedlo v roce 2019 a zároveň jsme tam vyhráli i toho Debla a já zároveň se tam stala jako světovou jedničkou. <laughs> Takže těch emocí tam bylo tolik, ale z Zrovna v tom roce na tom turnaji jsem se cítila za tři týdny tak strašně psychicky dobře, že od té doby a do té doby jsem se nikdy takhle necítila. Jo. Takže vlastně jako sny se dají splnit, a když doufáš a makáš, tak se to prostě stane. no. Já jsem na to čekala přes 20 let. <laughs> dobře, ale tohle přišlo teda v roce 2019 uh -huh. a potom si ještě jednou vyhrála Wimbledon v roce 2023. Ta kariéra vlastně zdála se na vrcholu v tu dobu, když si právě dokázala to semifinále. Spousta lidí tě má zaškotulkovanou jako deblistku, ale málo, mrzí. ale málo lidí ví, že si taky byla top vlastně 20, respektive 16. na světě v singlu. Jsem rád, že to tady teďka jo, já zaznělo. Taky, prostě. Přesně tak, to důležitý. A ta otázka směřovala k tomu, jak, kde si potom nabrala tu motivaci tu kariéru obnovit, protože tam, já vím, že tam byl COVID, neukončila si ji tak, jak si asi chtěla. Jsem člověk, který rád dokončuje věci a má je prostě jako ukončený konec, mám to. A ten tenis pro mě nebyl tak dokončený, když jsem uh, věděla, že jsem těhotná a byl ten covid a vrátila jsem se z té Austrálie a já jsem v ten moment si říkala, já už se asi nevrátím, ale tam bylo pořád to asi. A furt jsem jako by doufala, že bych mohla, protože jsem si myslela, že, nebo vím, že si to zasloužím, i ten můj tenis si to zasloužil se vrátit zpátky. Tak jsem si říkala, že po nějakém půl roce toho dítě, které se bylo na světě, že začnu nějak jako by trénovat a vrátím se na pár měsíců. Já jsem věděla, že se nebudu vracet na celou dobu, protože to by jako, já jsem to nechtěla, ale chtěla jsem se vrátit přímo na ten Wimbledon a udělat si to tak jako, OK, teď si to zahraju a, a pak je jako konec. A s tím jsem byla úplně v pohodě a chtěla jsem se na to jako nejlíp připravit a mě asi motivovalo to, že chtěla jsem, aby ten můj syn ten Wimbledon i viděl. A bylo pro tebe těžké vrátit se po té uh -huh. materské, najednou zase do toho jako kolotoče, trénink, posilovna. Jo, bylo to pro mě těžké, hlavně z psychického důvodu, že já opouštím znova to dítě, jako hmm. protože uh, jsme se úplně... <laughs> Um, jako opouštím ho a proč ho opouštím kvůli té své kariéře, zase teď už já už jí mám za sebou, proč to jako dělám, protože on hodně jako brečel a tak jako maminkovský, tak jsem si říkala, že dělám to vlastně jako dobře, proč, teď já přicházím domů a jsem úplně vyřízená, jako teď já jsem nespím a ještě pro něj budu jako špatnou mámou a to bylo pro mě jako těžký. A teď jsi myslela, že opouštíš jako na ty tréninky. No, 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 no. no. že odcházíš vlastně jo, třeba na tu hodinu zase, dvě z no, toho no, domů no, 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 no. To jsou dvě hodiny, jako, jo, ale já jsem říkala, že jako více jak dvě a půl hodiny za den jako nedám. A dala jsem to jako třikrát v týdnu a pak už jsem se jako věnovala jako jemu, ale říkala jsem prostě, že. Ty jsem dobrá máma, že ho opouštím, proč, já už jako nemusím hrát a nemusím nikomu nic dokazovat, teď už tohle mám za sebou, ale prostě mě to nějakým způsobem nutilo a chtěla jsem strašně se vrátit a chtěla jsem, aby on viděl i mě hrát. A bylo to na jednu stranu, že jsi se vracela z těch tréninků vyřízená, mm -hmm. jako fyzicky, ale jako cítila si vnitřně jako by to uspokojení, jo. že si zase jako bára. Jo, přesně, a jasně. psychicky, já jsem ta bára zase, byla jsem těch dvě a půl hodiny zase to já, co umím nejlíp a co mě baví a mě to vlastně jako hrozně nabíjelo, ale fyzicky mě to jako vodělávalo, ale psychicky jsem byla jako plná. Jasně. Ale potřebuješ takový ten drill tu, Strašně tu dřinu, protože než jsme začali natáčet, tak jsme měli chvilku časy pobavit o tom, že jsme se potkávali na Olympu a já jsem ti říkal, že jsem obdivoval ty tréninky, protože my jsme chodili domů a ty jsi tam pořád ještě házela míčem a běhala tam prostě ze strany na stranu neuvěřitelná dřina. To si málo kdo mí představit, že kde jako vezmeš tu motivaci. No, já jsem takový jako dříč od, od, jak živa, že to potřebuju jako ke svýmu životu, že prostě každý sport, co dělám, tak mě musí jako hodně unavit. Jako. Prostě proto nemám moc ráda jako golf, protože je to pro mě takový jako pomalý a já potřebuji jako hodně impulzivní a to tam je taková dynamika a to, ale ta motivace nebo spíš, no asi mi motivovalo to, že uh, jsem se chtěla vrátit jako nejlíp v nejlepší formě a já nevěděla do čeho jdu tenisově, protože to nevyzkoušíš dokud jako na ten turnaj nejedeš a nezahraješ si ty ostrý zápasy, ale chtěla jsem, já jsem věděla, že se dokážu připravit fyzicky na tom, co nejlíp, protože to bylo jediné, co mě tak jako by drželo a, a makali jsme hrozně moc, jako byla to šílená dřina. A co tvoje parťačka, jak na tom byla, protože taky rok nehrála. No, vy jste tak. se vlastně vrátili to je jak z nějakého hollywoodského filmu. Obě, obě jste se vrátili po pauze, pak jste vyhráli neuvěřitelně. No. A ještě poznámka k tomu, vy jste byli dohromady nejstarší pár, který vyhrál. Jo jo. jo, jo, přesně. No, já jsem jí psala v lednu toho roku 23, že jestli by si se mnou nezahrála jeden turnaj, a to by byl Wimbledon. A ona samozřejmě, že jo, a ona je úplně opak mě, jo, že ona jako ne, netrénuje úplně. Ona, ona má fakt jako talent od od přírody je hrozně šikovná a nepotřebuje moc toho tréninku. Takže ona řekla, že jo, a, ale že bychom si mohli aspoň jako zkusit nějaký jako tréninkový turnaj před tím Wimbledonem. Tak jsme si zahráli v Birminghamu, tam jsme proháli hned ve druhém kole úplně šíleně, ale jako šílený zápas. Říkám, že to bude moc na tom Wimbledonu. No a pak jsme přijeli tam a já jsem cítila, že na nás obě jako tak foukl takový ten vánek toho, jak se nám tam hrálo dobře spolu a tak to, jako když někam přijedeš a máš to tam rád. Tak jsme se tak jako obě uklidnili a první kolo super, druhý skvělý, třetí jsme tak jako haprovali, trošku nervy. A já už jsem si pak jako uvědomovala, že ty vláho, my už jsme jako ve třetím, čtvrtém kole, tch, tak to je dobrý. A pak najednou to semifinále přišlo. A já byla úplně v nervu, ale v takovém, že já jsem nemohla prostě dejchat, já jsem nemohla vzít raketu do ruky a nemohla jsem se vůbec jako rozehrát a říkám, no tak je tohle normální. No a pak jsme jako odehráli fakt skvělý semifinále a já jsem se tak strašně rozbrečila na tom kurtě, že ona vůbec nevěděla, a pak mi říká, já nevěděla, co mám dělat, ty jsi tam řvala, prostě to jenom zápas. A já, no já vím, ale já jsem, já mám tady svoje dítě, ty to vůbec nemůžeš pochopit, jako ona to chápala, ale bylo to jako, jako srandovní. Ale pak jsme šli do toho finále a já necítila žádnou emoci. Jako nula, já jsem byla už tak vyřízená. No ale pak, jako samozřejmě, ten tu trofej jako chceš, tak tam necháš úplně všechno. No, bylo to neskutečné. what a way to finish my two sets to love. a Seven quite incredible five, six, story when you consider both of these players weren't even hitting a ball all of 12 months ago Já mám jednu praktickou otázku, právě uh, co mě vždycky zajímá u toho tenisu. Jak se stane, nebo jak se dělají ty páry prostě jo. mezinárodního přidablu? Mhm. Jak tebe, jakoby, jak byste se dali dohromady? A... No, většinou se to dělá tak, že to je na konci roku, anebo v polovině toho roku, že, že máš ty turné jako ještě před sebou, ale vybíráš tu parťačku tak, ty máš ráda být na backhandové straně, tak si vybíráš většinou tu, která hraje většinou forehand. A já jsem byla dobrá na síti a já věděla, že ta suvej je lepší ze zadu. Takže si vybíráš to, jaký styl ona hraje. No a pak taky jako jak tě Sedíš sedí jako lidsky, no. Protože je těžký, nebo pro mě je to těžký hrát s někým a jako být úspěšný a nesedět si moc lidsky. Ona je taky složitá, já jsem taky složitá, ale nějak nám to jako prostě sfungovalo. Pojďme se teď podívat do těch Karlových varů na ten city triatlon. Jak vůbec vznikla myšlenka, že nějaké tři měsíce po porodu uděláš Předpokládám, že to byl svůj první triatlon. No jo, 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 Se postavíš na start takového závodu? No, já jsem taky úplně si říkala, protože oni mě oslovili měsíc e, po porodu a oni už mě oslovovali minulý rok a já říkám, já jsem těhotná, nemůžu tohle. No a e, říkám si, ty měsíc po porodu, tady řeknu, ano, teď je to za dva měsíce, to je úplně bláznovina. Můj přítel Petr, on dělá triatlon, a jo, to jako říká, to dáš, to dáš, to není úplně tak dlouhý a tohle. A říkám, nedám prostě to, jako nejde. Já neumím vlastně plavat, jo. No, ale pak samozřejmě jsem řekla, že jo. Jako já nekecám, já jsem byla na kole dvakrát a to ještě na trenažéru doma a plavat jsem nebyla vůbec a zaběhneš pět kilometrů, prostě zaběhneš jo. Ale mm, když jsem prostě skočila do té vody, tak jsem si říkala, nás skočilo do té vody jenom 35 žen jo. Takže jako říkám, tak tohle je strašná ostuda, tohle bude ostuda, tak řeknu, OK, budu plavat teda toho kraula, ale já ho neumím. Tak 20 metrů jsem pravila kraula a říkám, hm, hm blbej nápad. Já jsem začala v podstatě to pět, <laughs> Totálně jsem se zavařila. Tak jsem začala teda jako tyma prsa má to. Hele, bylo to, bylo to krásný, ale bylo to jako protrpěla jsem si to. Ještě když nemám našla na tom kole. No tak, tak jako pekelný. Pekelný, ale jako nádherný pocit. Pak ten běh jako jsem dala první kilák, jsem se říkala, že se mi to kouslo do lítek. Ale pak jsem to nějak jako došlapala a chtěla bych to zkusit a chtěla bych jednou v životě si udělat toho velkého. Fakt bych chtěla. Má to něco strašně do sebe, no. no ty máš ve svých plánech, co, co jsme zjistili. <laughs> Příští rok maraton v Praze. Mm -hmm. Tak to už vlastně to jako je vlastně třetina pak toho celého Ironmana. No ale představ si, maraton, pak ještě 190 na kole vůbec. No neví. já si, to, já se to nedokážu představit. Já, jako já pro mě to je nežadu. šílenost. Hm. Tak já zprávě jako říkám, jak jsi zvládala, tak uh, trénink si teda měla, jaký říkala. Čím to je, že tohle to tak jako hrozně jako láká, jako to ty velké jako dálky, že se no, třeba nedáš tu půlku a půjdeš rovno na ten maraton? Asi jakože mám nějakým způsobem, možná jsem jako divná, asi při tom sportě trpět, jo, protože uh, já jsem hrála i tenis, uh, pro mě jako ty zápasy jsem jako si vytrpěla některý, protože psychicky a i fyzicky nejsem úplně velký člověk a prostě bylo to pro mě fyzicky jako náročný a od jak živa to takhle nějak mám, že trpět je správný, ale jako ono není, jo, ale prostě mě to tak nějak táhne k těmhle těm jako sportům, no, kdy, kdy to jako bolí. A já mám pak pocit, že když to bolí, že se to jako dělá správně. Přitom to vůbec není asi pravda, jo, ale já to takhle prostě cítím. Máš nějaký vysněný čas, na který by bys to chtěla zaběhnout, nebo je to jenom o tom, si to splnit? Ne, to ne, to ne. Já bych chtěla ten maraton, bude to můj první, takže bych chtěla po čtyři hodiny. Mm -hmm. To je takový jako čas. Já vím, že se na to musí trénovat, ale já na to úplně jako čas nemám, takže si říkám, bude to nějak, jak to bude. Ta vzdálenost do půlmaratonu jde bez tréninku. Jde pro lidi. No, Já jsem no, přesvědčený já o tom, ale Iva má čerstvě uh -huh. trenerskou jedničku běžeckou, uh -huh. takže takže by k tomu měla asi určitě spoustu jako technických poznámek, ale za mě, já si myslím, že člověk se může zvednout a odběhnout ten půlmaraton, protože to je ta hranice, kterou ještě nějak ubojuješ. Pokud si předtím samozřejmě sportovala, není to o tom, že si se zvedla z gauče, to dodávám Aha. jako jedním dechem tuhle větu. Ale u tebe, když máš za sebou takovouhle kariéru a těch kilometrů se naběhala mraky a vím, jak trénuješ intenzivně, tak si myslím, že i ten maraton je jako posi schopná udělat bez toho, aniž by se systematicky věnovala nějakému tempovému běhu a, ta, a, tak dále. Takže mě to zase tak jako nepřekvapuje vlastně. No. Já si myslím, že třeba ještě do listopadu máš čas a od listopadu by si měla začít dělat <laughs> aspoň jako objemy na ten maraton, který je. Který který je v květnu, protože pokud jako vlastně říkáš, že máš jako nějaké tři dny v týdnu čas uh -huh. uh, jakoby na nějaký běh. No, ale s kočárkem. No, to nevadí. No. To, to nevadí, že jo, tak to je prostě jakoby ideálně, jako si se běhají jakoby v nízké intenzitě, uh -huh, takže uh -huh. to vlastně jako nemusíš tady jako dělat někde. A objem, jako, že jakože třeba, uh, jako jak dlouho? No to se samozřejmě pak stupňuje, že jo, jako, no že ideálně nevím. jako třeba pět týdnů před maratonem nebo čtyři čtyři, pět týdnů před maratonem by se měla ideálně zaběhnout třeba 30, 32 kilometrů. Mm, jako no, tréninkově. Jako jo. Ale, ale to Ča. už se bavíme, to už zase Josefínka bude bude, a to bude, starší. bude větší. To už bude ale větší, já jo. teďka zaběhnu 15 a jsem ráda, že? No ale to je úplně super, jakože jo. 15 už jako v té fázi, jako tak daleko od maratonu je v pohodě. Jo, mm. dobrý, tak mm. můžu zatím těch 15 nechat? Ano, Dobře. S, ko s, s, kočárem <laughs> pomalu a tím si právě by buduješ tu obecnou jo. vytrvalost, kterou pak na upravíš do rychlosti. Možná jste si mohli rovnou napsat a čísla už na Máte jo, já a, nějak, a nějak ten trénink nastavit, protože to vypadá, že, že, by, že by to šlo. Jako. Jo, jo. A pak budete ladit čas, ale jak ty jsi říkala po čtyři hodiny? No, nějak. no. Všude 3,50 radů spokojená. To si myslím, že je úplně v pohodě, A protrpím to. Nedá mi to nezeptat se, třeba v souvislosti s Kristínou Meky. Mm -hmm. Vnímáš vlastně jakoby ten nárůst hormonů po porodu, že vlastně jakoby tě to více ještě pušuje do těch závodů, do toho sportu? Jo. Uh, nevím, jestli jako pušuje, ale uh, kdybych měla říct, jako když se mi narodili děti, tak mm, nevím, kde beru tu sílu. Mám strašně moc síly a vydržím mnohem víc. Bez toho, abych jako byla nějak jako mega strašně unavená a, a vydržím toho víc, no. A já si myslím, že to je fakt tím, že uh, ty hormony tam hrozně jako jedou. Když se podíváme ještě zpátky na start ať už těch karlových varů, mm -hmm. anebo i jak nějakého tvého tenisu. Mm -hmm. Měla jsi nějaké svoje nějaké rituály, které si vždycky dodržovala a snažila si mm. jako hlídat, aby si třeba jako ten den nebo ten zápas jako byla v pohodě a tak je to mm. jako vyklidnilo? Jo, měla jsem jich strašně moc až tolik, že pak jsem nestíhala vlastně se říkala, že jsem udělá tenhle, že bůh hrát špatně. Takže jsem to musela jakoby omezit na nějaký dva, tři rituály. Poslouchala jsem samozřejmě stejnou muziku před zápasama, stejná rozcvička a před zápasem večer jsem vždycky musela mít připravený komínky na ten den, jo? Takže jako když by pršelo, tak jsem musela rezervní jako věci, šaty, gely a a všechno to muselo být připravený den předem, protože když už já jsem nemohla spát, když to nebylo jako v té tažce, ještě nakomínkovaný. A muselo to mít jako, což už jako divný, že šly teda ty gely, pak šly trička, pak šly sukně a pak šly až ponožky. A před, <laughs> a před, a před, a velmi a... precizní. A, no a je precizní přeneslo se ti to teda teď i do toho třeba triatlonu nebo jako do těch jako normálních Jo, životních jo, jo přeneslo věcí. přesně. Já, ty komínky, já jsem měla ten den večer připravený, ty komínky na no to plavání, běhání, jo, takže jsem si zrovna to měla říkala jsem to uh, Petrovi, že ty ve to připomíná úplně dejaví jako tenis. Ale mám to i s dětma, že prostě večer si připravou komínky jejich na oblečeních. To je skvělý, já, to, já tomu úplně rozumím. já jsem trička podle barev. No, mám, že... já taky. <laughs> to já úplně rozumím. Tenis je individuální mm. sport. A hraje vždycky se říká, že v něm hraje hroznou roli hlava. Vy jste možná nejdál z hlediska sportu z práce s nějakýma mentálníma koučema, s kým jsi spolupracovala a co ti to dalo v životě? Spolupracovala jsem s mentálním koučem Ševčíkem a uh, dalo mi to strašně moc. A kdybych teda měla říct jednu věc, kterou bych změnila, tak by to bylo to, že bych s ním začala uh, spolupracovat mnohem, mnohem dřív, protože mě to hodně ovlivnilo a uh, pomáhalo mě to strašně moc. Taky tam byly jako spoustu takových jako psychologických i pro mě rituálů během zápasu, kterými jako drželi, abych tu hlavu udržela. A myslím si, že i ten tréninkem, který jsem já s ním dělala, mě pomohl to, že jsem ty tři týdny v tom Biblenonu v roce 2000. 2019 se cítila tak, jak jsem se cítila. Takže je to strašně moc důležitý a myslím si, že by to ty hráči měli využívat a používat. Je něco, co by se z toho dalo aplikovat nebo použít jako nějaká univerzální rada, byť vím, že to je samozřejmě těžký, ale něco, co by si třeba mohla prozradit? Jo, samozřejmě, tak v tom zápase toho tenisu jsou prostě momenty, kdy, já nevím, když máš třeba set 5 a je to taky jako nahoru dolů a máš to doservírovat a najednou tě tam hodí myšlenka, ježiš, co když ne. A teďka, jak mám zahrát to? Takže já jsem měla třeba takový bod, že jsem si našla na tom kurtě, jsem si našla třeba, já nevím, nějakou reklamu a na tu reklamu jsem se musela kouknout po každý té výměně, aby ta myšlenka prostě mi tam nešla reklama, kde je? A teď jsem hledala tu reklamu, takže ta špatná myšlenka mi do té hlavy by nešla a já už pak měla čas jít jenom servírovat. Rozumíš, že jsem jako neměla ten čas přemýšlet prostě o tom, co když to nedoservíruju a co když budu dělat tohle a tamto. Takže to mě jako hrozně pomáhalo. Na tom vybadom jsem si zrovna našla toho, ten Schlesinger toho černého. Uh, no, nebo no, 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 no. Takže ten mi tam furt jako úplně před oči mám. No a takže to mě hrozně pomáhalo a pak samozřejmě dýchat je správně a myslet si na ten dech a teďka třeba jako nevím, zase, jdu, ser, jdu servírovat a třesu se a jsem jako jako nervózní, tak myslíš na to, teď jsem se nadechla a vydechla, nadechla a vydechla a to hrozně jako pomáhá, no, ale chce to jako cvik. Myslím, že o tomhle mluví Marian Jelínek, myšlenky ano, nechtěné. Ano, taky. nějak vybavu z těch jo, přednášek. Jo. Pamatuješ si do dneška některé momenty, na který třeba nezapomeneš, nějaký výměny nebo. Jo, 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 tak samozřejmě ten výběr mě, já mám hrozně v paměti, takže tam si pamatuju, co jsem hrála proti Johaně Kontě ve čtvrtfinále, tak si pamatuju ten matchball nebo uh, první gem ze Serenou, jaká byla výměna. Pamatuju si spoustu toho. No. My jsme tady měli jako hosta Patrika Eliáša, ten nám právě popisoval nějaký gol, který dal prostě z otočky, jak do toho plácnu uh -huh. plácnul a tak dál, tak mě zajímalo, jestli tohle i si třeba jako prohozy nebo některý míček, který prostě jim v hlavě zůstanou, protože někdy, když dáš takhle krásný balón umístí, že jo, tak je to jako, když dáš gol, že jo. Úplně přesně tak. Takový podobný no. pocit. Jo, ne? jo, přesně a jako pamatuju si tě, ze spousty zápasů, ale i špatných chvíle, no. A, a stává se ti třeba i v noci, že spíš a vlastně vracíš se na kurt, nebo to už máš? Teď už ne, vzatřené. ale stávalo se mi to, když jsem hrála a... Uh, často se mi stávalo to, že jsem zmeškala zápas, jo? že uhum. jsem se probudila s tím, že jsem tam přišla pozdě a že ten zápas mě prostě mě diskvalifikovali. Tak to jsem měla dost častý. No a pak, že jsem se probudila a najednou jsem nevěděla, kde jsem. Tože jak jsme často uh, cestovali a každý týden prostě jsme byli jako na jiném místě, tak já už jsem pak ztratila vlastně, jsme byli v Číně a já jsem si myslela, že jsme pořád ještě v Evropě a to je jako zvláštní pocit. To na chvilku, ale prostě nevíš, kde si a, a, jako s kým tam si a je to hrozně zvláštní. No. A bojovali jste nějak jako s jetlagem, že jste třeba na na to brali nějaké prášky a podobně na spaní, nebo? Jo, ten jetlag je ostrý, to jako musím říct, že pak ten přesun třeba z té Ameriky přes tu Evropu a hnedka do té Číny, to jako pro to tělo je to jako záhul a děláš to jako celý rok. Ale já jsem prášky na spaní nikdy nebrala, já jsem neměla úplně problém jako se spaním, ale pak tvůj cyklus to docela dost jako ohrozí a pak samozřejmě, když jsi v Austrálii, tak někdy vůbec nevíš, jako máš hlad v noci a pak máš vlastně snídat, je to takový složitý, ale je dobrý vždycky tam přijet a proto jsme na ty turné jezdili na, do tý dálky, jako by třeba týden před tím, aby jsme si zvykli, no. Proto tělo dostává hrozný záhul. A když jsme se tady bavili o tvých dětech, že by mm. hráli tenis, mm. je to třeba i za tebe jako věc, kterou bys jim klidně řekla, jako jo, buďte jako profesionální tenisti a budete tohle to jako snášet, je to za tebe jako věc, která za to stojí? Jo určitě. tato zrovna jo, ale samozřejmě bych jim řekla i jako věci, které nejsou úplně příjemné a je to hodně jako ten tenis je náročný a si v podstatě hodně pod tlakem furt i od okolí a i sám od sebe, nebo já jsem si taky ten tlak jako hodně na sebe vyvíjela, což to udržet pak jako v tom, v tom rankingu, ten top ranking udržet takhle dlouhou dobu je hrozně složitý a pak ten člověk je hrozně unavený, ale řekla bych jim, že jako spoustu pozitivních věcí víc než negatywnych. Jakou roli hráli potom týmové soutěže? Protože to muselo být trošku pro tebe zase takový jako změna, ne? Jo, změna, ale já miluju týmový soutěže. Úplně jsem to milovala, protože ten Fedka pro mě byl prostě úplný top a ještě jsme ho tolikrát vyhráli a ještě jsme hráli v Outu a já jsem tam zakončila svoji kariéru. To bylo úplně neskutečný, ale já jsem se na to vždycky strašně těšila. Hrozně, protože jsme se tak jako dokázali, jako byli jsme super parta a bylo, i když se všichni říkali, že tam nenávidí a tohle, ale jako jak jsme se mohli nenávidět, jsme pak jako vyhrávali, to prostě nefunguje. Takže to bylo jako s ten týden, byl skvělej a hrozně mě mrzí, že se to teďka změnilo a že ta ten byl kick-up je úplně jiný, než to bylo dřív. Nemá to takovou atmosféru. Nemá a hlavně se to hraje prostě asi s 15-16 týmama na jednom místě. Vůbec vlastně, nikdo tam není a je to takový prostě zvláštní, abych to vrátila ten formát, jaký byl. Hodně tenis je spojený s tím cestováním, ale užila jsi vlastně nějaký ty země nebo budeš objevovat teďka až po kariéře? Jako já bych kesla, když bych řekla, že ne, ne, užila. Já miluju Austrálii, to je pro mě jako země nádherná, tam jsem si to užívala strašně a těšila jsem se vlastně vždycky tam jako zase letět, protože po, tý se, potom, po tréninku měsíčním prostě už jsem chtěla Rád, takže Austrálie pro mě byla hezká, to jsem tak jako nějak i jako procestovala, ale jinak to cestování úplně nebylo a třeba jsem byla 12x v Římě a neviděla jsem ani jednou koloseum, jo, takže to je takový cestování prostě za prací. No. Už to napravila? Už jo, a zapravila jsem to s Vincentem, tak jsme sám tam vyfotili, dobrý, máme to a už tam nikdy víc nepůjdu v samý fronty, <laughs> takže to bylo pro mě úplně to, ale uh, jinak cestovat bych chtěla, uh, ale trošku jinak no. V čem ta Austrálie, to mě zajímá. Tím, že uh, skvělý počasí. Skvělý ale za kafe. Neskutečný kafe, prostě neskutečný. Žádná kyselina, v nic, nádhera. Přesně. <laughs> A uh, jsou tam super lidi. A hlavně ty lidi jsou hrozně sportovní, furt chodí běhat, furt veslují, furt je vidíš na kole. Je to tam pro mě takový jako hrozně přátelský, se vším chtějí pomoct, jsou fakt úžasní. To jsou v Norsku taky furt sportují, ale je tam zima, k tomu no, možná... je tam, tam, tam tma. Takže <laughs> i to počasí. Jsi ten typ, co potřebuje jo. to sluníčko? Jo, jsem ten typ a já mám hrozně ráda jako velký vedra, takže to počasí mě tam hrozně vyhovuje. A jak to máš s horama? Jezdíte i na hory? Jo, jezdíme na hory. Právě bych chtěla i naučit teďka na snowboardu malýho vínu, protože si myslím... No, přem... Ještě tři, tři, roky to ještě hodně brzo, ale, ale je pravda, že moje, moje, děti v obě teda snowboardovali už jako od roku a půl, od dvou a už no. těch v třech madlenka normálně jezdí, takže no. jako, tak vlastně, ideál, vlastně je to ideální čas ideál, část. Ideál. No, no, tak, takže jezdíme, no. Mám ráda hory hrozně moc. Ale kdyby Vůzku. jsi měla vybrat město versus příroda, nebo jakoby hory, Příroda určitě. Vypnout a být jenom v zelení. Uh, jo, to by mě asi bavilo víc, než si lehnout k moři. Uh, protože v té přírodě, jako u mořáků, se tak může zaběhat, ale přijde jako nudnější než ta příroda. prostě. Mám radši, a bylo to jinak, měla jsem radši město, ale teď se to jako mění, uh, asi jak stárnu a <laughs> mám děti, tak se mi to mění a mám radši být jakoby v přírodě. no. Já si právě pamatuju nějakou tvoji odpověď, že jsi říkala, že jako příroda, ale někde za městem, aby jsi mohla dojít do té <laughs> restaurace pravda, a podobně. To je pravda, a teď už jenom ta příroda. <laughs> <Okay>. <laughs> Já si uvařím Doma, když to moc neumím. Z hlediska výživy a regenerace tenisti, jak jsou na tom? Dodržou nějaký striktní výživový plán nebo prostě to tak je, že ty, že ty energie vydají tolik, že můžou sníst úplně cokoliv. To ne, to zase ne, ale nemyslím si, že držou nějaký jako plán jídelníček, to ne, to nemáme. Nebo já, já mluvím ze své jako strany, že jsem nikdy neměla a znám spoustu hráčů, který neměli. Ale jako samozřejmě, jak bych to řekla, jako neprasíme, ne, nechodíme do mekáče a jíme jako tak čistě. No. A když uh, máš za sebou jakoby velký dlouhý zápas, tak, tak uh, do sebe jako musíš dostat trošku kalorií víc, ale nesmí zase moc, protože další zápas čeká jako druhý den, takže aby si se dobře vyspal a tak, ale jako máme tam ty doplňky, šejky, různé proteiny a, a hlavně ty gely a ty sušenky na tom dost jeden, protože ten zápas může trvat prostě tři hodiny a i ten zápas vlastně před tebou může být hrozně dlouhý a ty nevíš, jako kdy na to půjdeš. Nemůžeš si že jo, najíst a najednou jít za půl hodiny hrát, takže ty v podstatě jako úplně jako nejíš, jo, takže tak jako furt zobeš a aby to v tom žaludku něco měl, ale nebyl si jako na, na, naplněný úplně, aby si se mohl tam jako hýbat a nechylo se tě spát. Takže je to taková alchymie s tím na tom turnaji, protože my nemáme daný čas, kdy budeme hrát. Když nehraješ první zápas v 11, tak pak už nevíš, kdy hraješ, v podstatě. Takže s tím jídlem je to takový složitější přes ten den. No. Co se týče doplňku stravy, mm -hmm. uh, my vlastně naším partnerem podcastu je Pilar Performance. Ty jsi vlastně sama i jejich ambasadorkou. To ne, oni, my, oni se tak jako spíš kamarádi, no. tak se kamarádi všichni i s Pilar Performance. Každopádně uh, v tuto chvíli bereš třeba magnézium a nějaké přípravky, ale jak to bylo v tvojí jako kariéře? sportovní. Kolik doplňků a jaké se brala? To magnézium je hrozně důležitý a nějaké jakoby vitamíny a brala jsem od, já jsem byla hrozně zvyklá na Enervit gely, ty mi hrozně jakoby pomáhaly při, při tom výkonu a při těch zápasech, že mě drželi a pak jsem od nich brala i ten recovery drink. Ale jinak jsem nebrala žádný moc. My máme jako hrozně přísný ty uh, dopingové kontroly a my bychom si pak všechno museli jakoby kontrolovat přes laboratoře a je to jako je to šílený. Teďka bar, beru ten power shower, to je taky jako dobrá věc, jsou vitamíny taky, ale jinak uh, ty dopingové kontroly pak jsou jako fakt složitý a oni chodí na mátkově, takže si to musíš všechno kontrolovat a my máme i problém si vzít jako kapky do nosu, jo? Hmm. Uh, my, my, nesmíme efedrin a to je skoro ve všech kapkách, takže když jsme byli nemocní, tak jsme museli spoustu jako věcí jako si zčekovat a volat na ty, na ty vady, jestli můžeme a tohle. Takže to jsem nechtěla riskovat a že jsme toho vůbec, jako, nebo já jsem to nebrala. Dneska už je to skvělý v tom, že existuje aplikace, kterou naskenuješ ty léky a vlastně ti ukáže, co je to složení, jestli je povolený, nepovolený. A zadiska těch suplementů zrovna Pilar je na tom výborně. Je to jedna z těch značek, která tohle má prověřený. To je výhoda Pilaru jako suplementů. No a jak jsi přenesla tohle teďka do svého života z hlediska stravy nebo nějakých doplňků, když už teda seš v té roli ne, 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 ne vrcholový hráč ale, ale maminky a trenérky. A... No, teď já jsem začala jít jíst jako dost proteinu, protože mi to jako cítím se potom mnohem líp, ale ty vitaminy jako já ještě kojím, takže si myslím, že jsou hrozně důležitý, protože mě to jako dost unavuje i to kojení a, a, a dost jako i minerálu a tak. takže to si, to si, hlídám, ale nějak to jako úplně nepřeháním a já jsem ještě člověk, který jako má rád jíst zdravě, takže ta, ta zdravá strava taky to dost jako pomůže tomu, že to nemusí být jenom na těch supplementech. Takže si doma vyvažuji nebo jíš prostě salát? Já si nevyvařuju, ale ono to je jenom o těch salátech, ale jako prostě jíst tak jako čistě žádný moc úplně omáčky a jako dát si rybu nebo kuře nebo s a já se potom jako by líp a zjistila jsem, že je dobrý, když máš jako dvě děti takhle malý, že moc jako neobědvat, protože pak se tě chce spát a pak tady nemáš vůbec energii. <laughs> Takže menší v obídech je jako důležitý. <laughs> no a jak to máš teda dneska s energií, protože nebo nejenom dneska, ale to jich někdy, i uh, my, když jsme se potkali, tak vlastně si chtěla, když tak bezkofejnové kafe, mm -hmm. ale tady si zmiňovala, že v Austrálii mají nejlepší kafe. Tak já do... jsem kafař, jo. No, no, právě, to právě tady přemek, to se to vždycky děláme sram, že jsme tady kávou milové. My, jo, jo, jo. <laughs> uh, tak jak to vlastně teď máš, jako dáváš si to bezkofejnové, nebo prostě. No, dávám to... si bezkofejnový kafe a s energií, no tak dám ráno většinou jako snídám takový jako shake s tím proteinem, z rů, bar, bo, borůvky, ořich, ořechy a to a to mě jako tak drží do oběda. No a tu energii mám z toho, že si hodinu za den udělám nějaký sport. I když jsem úplně vyřízená, tak je to doporučuju, prosím vás. Běžte si zasportovat. Ale běžte si i třeba jako projít, ale běžte něco dělat, protože mě to tak jako nastartuje a jsem prostě hned jako plná energie. Se spotím, umeju a jdu. Po to se nám podepíšem. Aktuálně, aktuálně probíhá kampaň Českého olympijského Ano, perfektní. A bylo by dobré, kdyby se na to lidi podívali a zaměřili se na to, jak se mohlo stát, že jsme na tom takhle špatně jako jo. Češi. Jenom že se jedná o obezitu dětí. Mm -hmm. jo, tak. Jo, jo, začíná to ve školách na, třeba na tělocviku. Tak jeden dál. <laughs> tak když jsme u těch dětí, tak pojďme se vrátit k tvojím uh, kempům, k kempy u baru. Jaká je ta práce s dětmi? Je to skvělé. Jsou to děti od 6 do 12 let a je to jakoby tři dny, tam jsem s nima. Máme to od rána do nějakých 4-5 uh, hodin a jako je to složitý, musíš jako vědět a být opatrný, protože jsou ještě malinký, že jo, a tohle, ale není to jenom o tenise, je to taky o hodně pohybu, já tam mám i kondičního trenéra, který sám s nima dělá jakoby různý hry a to, ale je hrozně nezvláštní, vlastně jako zajímavý vidět, že když ten poslední den se hraje jakoby z turnaj, jo, tak jak ty děti začnou být strašně jako nervózní a jak začnou jako plakat před těma zápasama a jak vlastně už nechtějí hrát a jak se vlastně jako by bojejí a, a mě hrozně pak, já mám z toho strašně hezký pocit, když je jako ne donutím, ale když jdou na ten kurt a prostě ten zápas nějakým způsobem jako odehrajou a snaží se. A oni pak se mají ten úsměv na tváři, že to dali prostě, i když třeba prohráli, ale to je strašně důležitý. Ty děti jako vlastně, když cítí ten tlak a vidíte to dítě, že se vlastně jako necítí dobře, to nevadí, to je správně, to on si musí tímhle projít, jako já jsem si tím taky prošla, s to pamatuju jako teď, to, že je nervózní, že, že, se bojí, to taky je správný, prostě ty děti jako neodrazujte od toho, tak to nebudeš dělat, Pepík, ne, prostě budeš, jako prostě se tam na ten zápas stoupneš a budeš to odhraješ a bude to, to jako tam máme a je to skvělý. A jaká si trenérka? Nevím, <laughs> nevím jaká jsem trenérka, protože být trenér a být profesionální hráč je úplně něco odlišného. Jaká by si chtěla být trenérka? Chtěla bych být trenérka, <laughs> chtěla bych trénovat někoho, kdo už nějakým způsobem jako to hraje a třeba se chce dostat někam, tak bych to chtěla vyzkoušet, ale vím, že bych potřebovala s tím pomoc a poradit a tu radu bych si vzala od mých ex trenérů, protože si myslím, že oni byli skvělí trenéři. Mně přijde hrozně sympatický na tom vlastně, že si se vydala tou cestou těch malých dětí a že bez této zkušenosti na tom nemůžeš jako do budoucna budovat no. dál a právě pracovat s těma staršíma. To je mi hrozně sympatický. Ale ta otázka, která z toho vyplývá, je. Chceš teda pokračovat dál třeba s dospělými? Chtěla bych. Chtěla bych uh, začít třeba s někým dorostencem a uh, protože já těch sušeností máme opravdu jako spoustu a přijde mi jako škoda je někomu nedat. jo. Já to vidím, uh, že já chodím na, na, svůj milovaný klub, na svůj Spartu a vidím, co tam jako ty děti, jak, jak to dělají, jak by to možná měly dělat o trošku i líp a chtěla bych jim to nějakým způsobem sdělit a, a chtěla bych se naučit to trénování, takže bych mě třeba jednou v budoucnu někoho trénovala. Neděsí tě ta představa toho, že pak strávíš další polovinu života objížděním stejných v turniu, který si strávila jako hráčka a budeš zase mimo domov a jo. spousta času. No, jako děsí právě, ale já bych to chtěla nastavit a myslím si, že by to takhle i mělo být, že ten hráč by neměl měl mít toho trenéra pořád jako za zadkem a jezdit s ním turnaj po turnaji a ten hráč je skvělý, když si vyjede někam i jako sám, ať si to vyzkouší, ať si vyzkouší zabukovat si kur, ať si vyzkouší někam dojet prostě sám, vypleci, vypleci někde raketu sám a prostě je to, je to důležitý i pro toho hráče, takže bych si to asi nenastavila tak, že bych jela prostě 30 turnajů za rok. Takže takový totální servis, aby tam nebyl. Jako... Uh, tak samozřejmě bych toho mu hráči ten totální servis dávala, když tam budu, ale i uh, já jsem měla prostě ráda, jsem tam na ten turnaj věc a já jsem vyhrála svůj první turnaj VTA v Quebecu, kdy jsem byla totálně rozsekaná psychicky, fyzicky, nemohla jsem vyhrát zápas asi šest turnajů a rozhodli jsme, že pojedu sama na ten turnaj. Já jsem se bála, měla jsem strach, že to nedám prostě. No a vyhrála jsem to, protože se ten člověk tak nějak jakoby změní, zasoustředí se a je to jiný. Jsi poměrně aktivní na Instagramu, což třeba pro tvoji generaci, a můžu říct v klidu, i pro moji generaci, není úplně tak běžný. Baví tě sociální sítě? Um, Jak kdy? Teď mi baví víc, než jsem hrála. Je to jenom z toho jediného důvodu, protože pak na těch sociálních sítích jsou ty, jak se hejtři říká, a tam toho bylo hodně. A když se mi narodili děti, takže naráželi i na ně a to mě bylo dost nepříjemné. Jo, že tam byly tak jako vošklivé věci o nich a to jsem nedávala a v ten moment jsem vlastně jako úplně nesnášela sociální sítě. Děti na sociálních sítích prezentuješ? Prezentuju je, ale prezentovala jsem je víc a tak jsem to trošičku omezila, ale uh, prostě tam jsou, no. Je to ta, Rozhodla jsem se, že, že, že jo. Nevím, já nevím, jestli to je správně nebo není, ale prostě to tak mám, no. A prezentuji jenom, protože mám jako pocit, že... To tam chci mít, že se mi to třeba líbí pro mě a je tam tak, jak chci mít vyvěšený na té nástěnce s něma tam tu fotku mít a tak. Ale samozřejmě mám i jako spolupráce s dětma, takže to tam prostě jako dávám. V tuto chvíli máš na Instagramu nějakých 120 tisíc sledujících, vnímáš mm -hmm. to jako nějakou svoji komunitu, se kterou máš nějakou, nějakou, že jedete jako by na stejné vlně, dalo dal by se tak říct, že vlastně, jako, nebo to jsou tak jako random poskládaní lidí, že směřují k tomu, jestli vlastně je to... Tejnorodá skupina lidí, mm -hmm. když dáš nějaké téma, třeba tenisové nebo rodina, tak jakoby na to reagujou a nebo je to tak jako random? Myslím si, že jsou to většinou stejný věk jako já, nemám tam jako moc mladý lidi, starší. A Já bych řekla, že lidi jo? třicítky nebo 30. Třic, třic plus jsou mladí lidi pořád. Jo, food, ale tak jako nemá tam patnáctky. No. A je to spíš, si myslím, že to jsou jako sportovní založený lidi a je to taková, beru jako spíš takovou můj komunitu fanoušky, který při mě stojí a stály. já mám fakt jako skvělé fanoušky, který mě jako fakt píšou pořád i dopisy a tak, a tak si jako píšeme jako za dobrých chvíl i, i, špatných, takže je to taková moje fanouškovská rodinka, no. Mám je moc ráda. Čím myslíš, že jsi to vybudovala, zasloužila Takhle věrný fanoušky já nevím, asi, že ne, snažila jsem se na těch kurtech jako tam nechávat vždycky, i když to někdy nevypadalo všechno, že jsem se vstekala a byla jsem prostě hrozně moc taková ta emotivní holka, ale prostě jsem nikdy nenechala nebo neodevzdala žádný zápas a to si myslím, že je pro ty lidi asi jakoby sympatický, no. Někdy to je jako složitý, že když se ti to nepovede, tak toho člověka jakoby vzklameš a toho fanouška zklameš, a pak si říkáš, že já jsem všechny tam teďka zklamala, nevyhrála jsem, ale prostě to takhle nejde by brát, ale možná mě mají rádi, že se snažím být nějak jako taková pravá, já nevím. Používáš ty sítě nebo Instagram, vnímáš to i jako třeba nějaký nástroj, že chceš předat těm lidem, aby třeba jako více sportovali, hýbali Určitě. se? Určitě. Nebo to máš pro sebe jako nějakou vlastníku? Ne, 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 tak taky, ale jako z obou stran to mám tak, že chci i jim předat to, že prostě ten sport je nejlepší prostě věc na světě. Jako je to, pomáhá to strašně moc a chtěla bych jim to tam jako i jako říct a někdy mám i co chutí jako jim tam ukázat nějaký jako trénink, dělám a tak a to je hrozně baví, no. To bylo hodně v covidu. Já si to vybavuju, že si začala cvičit jako na kameru jo, a jo. motivovala si lidi a byla si jedna a z těch ano. prvních vůbec, který to takhle dělali jo, a bylo mi velmi, velmi dobře. Jo, chtěla bych se k tomu jako by vrátit, protože spoustu lidí mi o to píše, jestli bych nemohla udělat nějaký zase trénink a tak, takže třeba v budoucnu zase něco vyrobím. Jaký by si teď dala vzkaz mladým hráčům, sportovcům, kteří chtějí dosáhnout podobného úspěchu jako ty. A jaké si myslíš, že jsou důležité vlastnosti pro ně, aby uspěly? Uh, píle, odvaha a uh, tyhle dvě jsou asi jsou pro mě nejdůležitější. Ale rádu bych jim dala asi to, že že budeme mluvit jako o tenise, jo, je to jako na dlouhou trať a je důležité jako vydržet, ale prostě um, někdy to chytit se dobrých lidí a věřit vlastně jako sám sobě v tom tenise, uh, dělat ty věci, jak bych to jako vyřekla, um, poddat se tomu, protože já teďka vidím na těch uh, kurtech, že nějaký třeba 16 letý kluk jde na ten trénink a ve dvě hodiny odchází jako z toho areálu a jako netrénuje dále. Jsem prostě tam v 9 přišla a odcházela jsem v 6 a měla jsem tam regeneraci. Prostě když ten člověk chce dělat ten sport a chce ho dělat pořádně a profesionálně a chce být dobrý, tak to prostě tomu musí taky všechno dát. Nemusí to vůbec vít, ale pak si jako řekne ten člověk, já jsem tomu dal úplně všechno a je to skvělý, možná to nemám, ale jako jsem dobrý, že jsem to prostě zkusil. Ale ty lidi, to prostě, nebo ty děti to neskusí. Prostě

to srdce, to, tu duši prostě. Oni mají individuální plán, ale prostě odchází v jednu hodinu jako domů. Jako a co těch dalších 6 hodin budeš jako dělat? Prostě můžeš jít si zabíhat, můžeš jít trénovat, servis, můžeš cokoliv. Takže bych jim doporučila, aby tomu zkusili dát prostě pár let všechno a pak si vždycky můžou říct, že to nejde. Když budu teďka číst mezi řádky a postavím vedle sebe dvě věci, uh, disciplína a talent, tak tady z toho chápu správně, že míříš k tomu, že ta disciplína porazí ten talent. Určitě, na 100%. Samozřejmě ten talentovaný hráč jako má trošičku výhodu, že jako jako to cejtí, tu hru a tohle, ale talent prostě pro mě. Já znám tolik, jako, jak bych to řekla v úvozovkách, dřeváků, který to dotáhli prostě vysoko, jenom tím, že byli disciplinovaní, měli svůj tu píli a šli si za tím snem. Takže jako ten talent je skvělý, ale nepomůže vám být nejlepší. A když ještě tu otázku otočíme a dáme to na rodiče. Je. Těch dětí, tak co by si tím rodičům <tějí> teďka, teďka trošku to je k tomu krasobruslení. Teď trošku bruslíme na tenkým ledě, protože si myslím, že to tenisové prostředí je hodně specifický no, rodičů. Tak to pojďme dávně, jsi to řekl. No, <tějí> takhle. Já měla hrozně štěstí, že moji rodiče nebyly ty rodiče, který prostě vysely za tím plotem a to dítě prostě totálně psychicky vybzíkali, který nemohli jako vůbec hrát. Já jsem se vybzíkala sama. V lepším ale. případě svoje dítě. No, já ano, ano. Ale teď jako vnímám, že, tak začíná to u toho, že rodiče uh, svým hr, uh, jako dětem zametají kurty a nosí bágly. Tak to je první věc, co bych úplně jako, že proč mi nosíš bágl, proč mi zametá kurt, jako nechápu, tak to je první. A druhá, že by neměli jako chodit vůbec jako na ty tréninky. Jsem tam se podívat, že jako jak hraje to moje dítě, jestli to nešídí, to jo, ale úplně bych jako to dítě jako nechala s tím trenérem, prostě tam je o to ten trenér, aby ho trénoval a má za sebou nějaký zkušenosti, dělá to trenérskou věc nějak správně a ten rodič, když nehrál ten sport, tak by do toho vůbec neměl kecat. Takže bych trošičku ty uh, rodiče jako omezila, no jo, ale pak je strašně jako důležitý, nebo těžký jim říct, nejezděte se mnou na ten turnaj. Oni to platí, tak oni to samozřejmě chtějí vidět, jak to dítě jejich jej, jej hraje. Tam je to, tam je ten kámen úrazu. No A jak si, já nevím, jak to jako uh, říct, je to prostě teďka ty rodiče hodně hrajou za ty hráče. <laughs> Asi takhle. <laughs> jo, že a, to a dítě... vnímáš tam, že tam je změna, než jak to bývalo kdysi a jak je to teď? Jo, hrozně. Jako když jsme uh, hráli my, tak já si pamatuju, že prostě my jsme se tam mohli porvat, pohádat na tom kurti mezi těma dětma, ale rodiče nám do toho nezasahovali. Nechali nás si to prostě vyřešit. A teď vidím prostě, že za ty hráče to všechno jako řeší ty rodiče. A pak, jak jsem říkala už na tom kempu, že vlastně je brzděj. Nenechaj to svoje dítě si to vytrpět. Chudáček, on trpí, nebudem ho dávat na ten turnaj, když ono ho to stresuje. Ale když se aby hrál ten tenis, tak jako musíte. On si to musí tím letím jakoby projít. Takže je to takový, některý jsou takový jako slabší, některý jsou zase moc takový hr. Já nevím, co je správná vlastně to. Takže ty děti jsou křehčí díky těm rodičům? No určitě. 100% za to můžeme my, rodiče, prostě. Děti jsou momentálně strašně křehké, jako nevydrží. Já nevím, jestli to taky takhle vidíte, jo, ale nevím vydrží vůbec nic, nebo já to vidím, že na ně zařve trenér. Jako sorry, ale na nás hřvali takovým způsobem, že teď by normálně zavřeli. Jako fakt. Nebo mě kousali do ucha. Cože? No. A jako nic, prostě vzkazila po pátý, aha, tak pojď kousnul mi do ucha. Ten trenér Martínek se jmenoval. No. A jako v pohodě. Ale teď ten trenér řekne, Maria, tak jako tvoje nohy prostě nefungují a řve na něj. A to, ten, to dítě se sesype. Já to vidím na vlastní oči. Hmm. A to je prostě špatně jako prostě špatně. Já nevím, vidí to taky tak? No přemýšlím teďka spíš v souvislosti s tím, jak jsme se bavili o obezitě dětí a škole, když to stáhnu třeba do školy, protože jsem ve školství působil a to už je teda taky pár let zpátky, tak ta situace nebyla taková, jaká je teď a vnímám, že ten učitel v té škole třeba z hlediska tělesné výchovy má velmi svázaný ruce, protože ty rodiče, ty děti jednak nenechají cvičit a jednak nedej bože, aby se mu něco nestalo. A no, ale jak je možný, že rodiče svázují ruce učiteli? No tím tlakem, který vytvářejí na, na tu školu ve smyslu toho, že třeba to dítě se může zranit a ono je naprosto normální, že u sportu se jako zraníš, spadneš, něco se stane, přijdeš domů odřená a podobně. No ale v dnešní době je to jako problém a mám pocit, že ty jako rodiče do té školy jdou a řeší to, jak je to možné, jak bezpečnostní chování, pravidla a tak dále. K tomu sportu to patří, že někde spadneš. Jo? My jsme dělali jako ve škole s těma dětma hodně nebezpečné věci, snažili jsme se, aby jako překonávali strach, skákali prostě z do duche a tak dále. A to by ty největší zážitky, které ty děti měly. No právě, přesně tak. A ono to dítě to pak doma bude říkat a já jsem to skočil. No prostě jako... No právě, že to říkat spíš nesměli, protože te, te, to, to být ten, ten, ten problém. No celá ta společnost je opatrnější, no. Hrozně Obecně, opatrná. i nejenom děti, ale i jako dospělí, že jo, co se prostě povoluje, zakazuje a všechny ty, ty věci. To je asi na další, další ještě epizodu podcastu. Po, pojďme to trošku odlehčit. Pojďme to odlehčit <cí v> <JiR1> <cí vodm ellos> nakonec. Máme pro tebe pár otázek uh -huh. na tvoje oblíbenosti. Tak když bych začala, jaké tvé oblíbené jídlo? Miluji miluju sushi. Bo úplně zbožňuju, abych bych mohla jíst každý den. To, to je Tedy. australský národní jídlo. Jo, to jsem ani věděla. <laughs> ne, ale <laughs> <Já, laughs> je jich <laughs> tam hodně. je <laughs> jich tam hodně, no. <laughs> tam je hodně Aziatů, takže suši a pak mám ještě křídla. Jako normální kuřecí křídla. Jo, ale musíme musí být hrozně propečený. A, a tak pálí? Jídlo. Ne, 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 vůbec. Vůbec ne. Nemám ráda ostrý <hý> <hý> Takže tyhle dvě jídla miluju. Dej nám tip na nějaký film. Který tě teď třeba zaujal? Film mě nezaujal žádný, ale zaujalo mě seriál, a to je Yellowstone. Bomba. Mm -hmm. na, čem, jsem na, na čem to je? Uh, HBO. HBO, myslím. Bomba. Úplně u toho ležíš a nechceš, aby to nikdy skončilo. Nádhera. <laughs> jo, fakt skvělý. Dobře, tak uh, začínám předplacet HBO. <laughs> Jaký si zažila nejvtipnější moment na Kurtu? No, asi nevím, jestli to bylo zrovna jako úplně vtipný, ale pak nakonec vlastně jo, uh, já když jsem začínala hrát nějak kolem 19 let, tak jsme letěli na Floridu a tam jsme hráli víc turnajů a um. Uh, hrála jsem v semifinále proti Kamerin a ona byla asi jako emotivní jako já a ona prohrávala v třetím setu a hodila jako raketu na mě přes celou, jako přes celý kurt. No a mě nenapadlo nic jiného, než tu jako raketu pánic. hodit za ní taky. <laughs> Takže jsme si tam přihazovali jako tu raketu, tak jako v ten moment to nebylo vtipný, ale potom jsme se tomu smáli. Napomenul vás? Jo, v obě, v obě, dostali jsme i pokutu samozřejmě. Mm -hmm. Tak jako jsme tam házeli jako raketama, prostě jak blbci, takže jako to nebylo jako hezký, no ještě na Floridě. Kam si máme v Praze zajít na dobrý kafe? No tak to, je, to mě řekněte vy, tady jsou samý kyseliny, je <laughs> šílený. Takže počkat, já kdybych teda mohla vybrat, tak vyberu asi kro na Vinohradech. To tam mají to, to kuře, tam si ano, nějaký kombo, ne? Jo, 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 kombo s <laughs> Ale tam mě chutná kafe a pak mě chutná ještě uh, dr, jo, na letný a tam je taková argentinská pekárna a v tam mají výborný. Jo, to je pravda, no, tam jsem byl, tam je fakt dobrý. Mm -hmm. A piješ čisté kafe? Espresso. Espresso. Mm -hmm. Mm -hmm. Kdyby jsi měla cokoliv nebo kohokoliv vzít na pustý ostrov? Co nebo kdo by to byl? Uh, vzala bych si tam svoje dvě děti a pak bych si tam vzala tvarohový kuláš se A taky z nějaké kavárny <laughs> nebo tvůj domácí? Uh, ne, uh, od mojí máme ještě s drobenkou. Teď nám ještě prozraď, na závěr, co tě čeká. V nejbližší době, kam se těšíš třeba? Těším se za svou sestrou, která žije v Americe a letíme tam v lednu na několik měsíců, takže to se jako těším moc, protože se moc nevídáme a máme spolu jako fakt krásný vztah, ale prostě uh, ona žije tam, já tady, takže vždycky jako měsíc z roka se vidíme. Takže tam a se těším a co mě ještě čeká... Uh, no, trénink na maraton. Trénink na maraton s tebou. <laughs> a, <laughs> já jsem to domluvil tak v pohodě. <laughs> a jinak mě teď nečeká asi jako úplně nic velký No. Ne. Super, tak nám baru ještě jenom prozrať, kde se lidé mohou dozvědět více třeba o aktivitách, o tvojích kempech. Je to všechno Jo, na Je to ubaru.cz. Jednoduchá stránka. Ubaru je taky název tvýho podcastu, ano. který teď nějakou jo. dobu spí. spí. Vrátíš se k tomu? Dobrá otázka. Mm. Já bych hrozně chtěla, já bych jako chtěla mít takovýhle studio, jako máte vy a prostě si to tak jako sem přijít a mít takový hosty, ale ten čas jako tak já teďka budu na ten maraton spíš trénovat a pak udělám ty podcast. Dobře. <laughs> já jenom, když se nad tím jako zamyslíme, tak jako dětský kemp u baru, jako dostupné spojení. Jo, jo, víš? <laughs> jo, to ale tak. Jako... Musíš si to zapamatovat. Ale dělat. my tam děláme u baru, my tam máme takový bar, a... víš, a oni jako si chodí k baru, u baru si dávat linču. To je super. Okay. No, to je super. My hrozně děkujeme za tvůj Čas, Já který se nám věnovala. Fajn, děkujeme. Děkujeme, že jsi byla druhým hostem páté řady našeho podcastu Vlastním tempem. A my moc děkujeme vám všem posluchačům, kteří jste doposlouchali až na konec. Podpořit nás můžete určitě sdílením této epizody z baru a případně i nákupem na Pilar Performance EU s kódem Vlastním tempem. Bez, Bez, mezery. Videa z rozhovoru s Bárou najdete na našem Instagramu Vlastním tempem podtržítko podcast. Mějte se krásně, běhejte, ahoj. Čusí. běhejte, čusík. čusík.